Já s velkou radostí a ctí vítám u nás ve studiu pana doktora Jana Vojáčka. Ahoj. Ahoj, pojď u nás, vítám. Nesmírně jsem se těšila na naše téma, a sice změna léčí. To je úžasné téma, ale než se do něj pustíme, já se tě chci zeptat, jak se máš, jak se ti daří v téhle době? Koronavirové? To není doba ledová, ale koronavirová. Já se mám hezky. Já se mám hezky v tom, že víc a víc mě to tlačí do té role pozorovatele, do toho nadhledu a do toho zkoumání principů, které jsou za věcmi. Já jsem v poslední době narazil na takzvaný aramejský otčenáš, na to mě přivedl Jaroslav Dušek a mě tam fascinoval jeden ten verš, kde v českém překladu je neuveď nás v pokušení, a v tom aramejském, což je originální řeč Ježíše Krista, bylo nenechte se svést povrchem věcí. Což za mě je přesně ten fenomén, který podle mě pro dnešní dobu je důležitý, protože na povrchu to nějak vypadá a pod tím se dějou ty opravdové procesy a to je to, co mě naplňuje, že mohu být přítomný takovéto silné době, která nějakým způsobem mění, je to součástí toho našeho dnešního tématu, mění vůbec způsob našeho bytí, uvažování, fungování v životě. Takže já jsem člověk, který ho naplňují tyto principy a sledování jejich intenzity v čase. A to je to, co od toho března se děje, že jsem to měl možnost pozorovat nějaký léta předtím, co se děje v naší společnosti, protože jsem měl možnost potkávat se každý den s lidmi, kteří řeší své příběhy, řeší své nastavení, řeší své zdraví. A od toho března se to všechno vlastně zintenzivnilo, takže pro mě je to fascinující doba. Kdybys to měl popsat, dejme tomu ty poslední roky, a teď asi dochází k určitému vyvrcholení nějakých těch vnitřních procesů, možná určité revoluci, někde, která je v pozadí. No. Já ti trochu podsouvám něco, ty to třeba vnímáš úplně jinak, tak vlastně, jak to vnímáš ty? Já to vnímám tak, že vlastně nic nevíme a že to je dobře. tak jo. že jsme se dostali do doby, kde jsme si mysleli předtím, že máme všechno nějakým způsobem nalajnované a dané, a že se všichni budeme spokojeně jaksi dále odvíjet v tom životě a žít ty svoje životy v tom svém materialistickém pojetí toho komfortu, komfortní zóny, neustálého růstu a spotřeby a tak dále. A ta dnešní doba ukazuje, že nevíme, co bude zítra. A že nevíme, jestli je to vrchol nebo začátek, jestli je to konec. Vlastně nevíme. A to právě v nás jaksi stimuluje a uvádí do chodu právě větší pružnost a dynamiku v nás. A to je, myslím si, velmi důležitá vlastnost právě pro zdraví a pro naše spokojené fungování, že ty staré struktury vlastně se začínají nějakým způsobem bořit, hroutit, a to nemyslím jenom nějaké politické nebo jiné systémy, ale já to vždycky stahuju k sobě, já to vždycky stahuju k tomu jednotlivci. Já jsem ten tvůrce toho svého světa, tak co ve mně se starého vhroutí, co ještě potřebuju odezdat, co potřebuju ještě pustit, abych se dostal do toho adekvátního proudu života, který si myslím, že stojí za to. Přesně tak, my jsme byli zvyklí na svoji jistotu a to, že jsme měli svůj život a tak jako tak celkově všechno pod kontrolou a najednou nám to někdo vzal. Najednou prostě přišlo něco, co nabouralo ty naše stereotypy. A v podstatě to je to téma změna léčí. Já to teda vnímám, na jednu stranu samozřejmě to bolestivý, většina těch změn jsou obrovský a my na to nejsme připravení, tak to vnímáme i jako částečně velký zásah. Někdo to snáší líp, někdo hůř. Ale no, v podstatě je to hluboce léčivý. Já to vnímám až revoluční, protože vlastně nám to všechno rozmetalo, na co jsme byli zvyklí. Já jsem to zažila ve svém osobním životě, že jsem tak jako všechno měla tak jako pěkně pod kontrolou, všechno pěkně v rukou a to, co jsem jako si naplánovala, to jsem si zrealizovala.
A pak přišlo úplně jiný období, jakože určitého duchovního dospívání a zrání, zrání a dospívání, tak mi to všechno rozmetali a já jsem zjistila, že pokud se naučím žít tady a teď, já můžu plánovat, ale musím přijmout všechny možné varianty, které do toho vstupují, do té mé cesty, protože prostě to je život, to není nic statistického, co moje hlava vymyslela, ale to prostě je život. A navíc, když vlastně člověk zjistí, že existují synchronicity, které mají úplně jiné zákony, než má náš rozum, a když vlastně je přijme, nebo je musí přijmout do svého života, tak vlastně je to mnohem efektivnější ten život. Čili vlastně já mám pocit, že zažíváme teď něco podobného. Ty jsi tady zmínila několik věcí. Jedna věc je zvýšená potřeba kontroly, která se napříč naší společnosti a naším způsobem uvažování začala vlastně velmi aktivovat. A kontrola je mechanismus našeho ega a naší mysli, která brání vlastně procesu právě tomu dynamickému přizpůsobování se neustálé změně. A to je něco, co z mého pohledu je vlastně ta strnulost, ano, která je v každém z nás nějak zakódovaná, protože na druhou stranu my se pohybujeme ve světě a ve způsobu bytí, ve kterém jsou vždycky nějaké polohy a polarity. A tady by se to dalo přirovnat k polaritám chaosu versus řádu. Není možné žít v absolutním chaosu. To bychom velmi pravděpodobně nevypadali tak, jak vypadáme jako lidské bytosti, které fungují na nějakých principech, pravidlech, na nějakém řádu. A podle mě se stalo to, že my jsme se začali příliš jaksi stávat rigidními, ano, ve svém způsobu, čili tuhými ve svém způsobu uvažování, ne všichni, nechci to paušalizovat, určitě tam ta škála je široká, na které se lidé budou pohybovat, ale tak, jak to vnímám ve své ordinaci, je, že my jsme si opravdu jaksi zvykli a velmi jsme přilnuli k našim naučeným stereotypům. Jo, že ta pružnost se začala vytrácet, ta pružnost, která dynamicky přijímá všechno, co se děje. Jo, ona to přijímá a adekvátně s tím vnitřním napojením na sebe na to adekvátně reaguje. Nereaguje způsobem starým, který je naučený, který se ukazuje, že z velké části může být pro velmi rychle dynamicky se vyvíjející dobu neefektivní a nefunkční. Proč by Joe Dispenza, který ho má moc rád, napsal knihu Jak se zbavit zvyku být sám sebou? Co to znamená? On tam krásně popisuje to, jak my jsme opravdu přilnuti k těm našim stereotypům, že já se ráno probudím a jsem Honza Vojáček, který je determinován mojí minulostí. Ale do jaké míry mě ta minulost vlastně ovlivňuje dnes a do jaké míry mi způsobuje trápení, utrpení, aktivaci strachu, stereotypy, které už nejsou pro mě funkční a čili v čase velmi pravděpodobně nemoc. Takže v okamžiku, kdy my jsme schopni se zbavovat těchto stereotypů a přijímat více tu dynamiku, ten dynamický proud toho dobrodružství, toho překvapení, že z určitého úhlu pohledu ta hra božství, která se tady hraje, tak je o tom, že nám Bůh dal svobodnou vůli, aby jsme byli schopni konat nepředvídatelně pro něho. Tak proč jsme se přesvědčili o tom, že musíme jednat celý život předvídatelně podle nějakých svých starých principů a starých mechanismů? A to je přesně, co se děje dnes, protože my s těmi starými mechanismy chceme řešit současnou situaci. Proto tak obrovské množství trpí strachem a právě velkým pocitem nejistoty a nebezpečí a ohrožení, protože se bojí opustit své staré mechanismy. A ta krása na tom podle mě je ta, že se to dělo dávno předtím, než vznikla tahle situace. Lidé začali se uvrhat sami do svých stereotypů, do svých starých nefunkčních způsobů uvažování, které z velké části byly sebedestruktivní. A možná je k tomu přivedla nemoc. A my dneska jako společnost, na úrovni jak České republiky, tak globální, máme možnost prohlédnout, že opravdu toto nám neslouží. Tyto hodnoty a tyto stereotypy našeho myšlení a kontroly našeho ega nám neslouží prostě. Máme tady epidemii
A to je to na tom paradoxní, že tady nemáme epidemii smrtícího viru. Prostě to tak není. Není to tak. Tady je epidemie nemocné společnosti, do které vletěla rozbuška tohoto jakéhosi viru. A ta rozbuška udělala toho, že ta nemocná společnost se začala pod jakýmsi právě na těch základech, které vůbec nebyly zdravé, hroutit ještě víc. Naprosto logicky. To znamená, ti lidé, kteří jsou chronicky nemocní, tak jsou ohroženi na životě. Ti lidé, kteří nejsou chronicky nemocní a nesou a byli v chronickém strachu a úzkosti, tak ten strach a úzkost mají větší. Takže to je jediné, co udělal tento virus. A zároveň zviditelnil jakési mocenské choutky určitých principů naší mysli. Já ani nechci říct konkrétních lidí nebo elit. Protože to je jenom mechanismus naší mysli, že v okamžiku, kdy ona není pod kontrolou našeho srdce, není v tom přesahu toho, že nejsme tady jenom pouze sami za sebe, ale že jsme všichni propojeni v nějaké síti, tak taková mysl, která se vymkne kontrole, tak se jakýmkoliv způsobem je schopna uchopit moci a použije k tomu cokoliv. A historicky víme, že druhá světová válka a světové války a koncentrační tábory byli přesvědčeni Hitlerem a dalším vojevůdci jenom díky tomu, že vyvolali v lidech strach ničím jiným. Ta mysl prostě miluje to, že v okamžiku, kdy ucítí možnost, jak začít více vládnout nebo mít více moci, tak velmi rafinovaným způsobem toho využije. A to je to, co se dneska děje na těchto dvou frontách, z mýho pohledu, že jedna věc je, že nám to dává obrovskou šanci přehodnotit svoje životy a svoje životní priority a přestat lpět na tom starém a začít budovat něco nového v sobě. A druhá věc je prohlédnout, jak vůbec mechanismy mysli naši fungují, což stačí si pustit zprávy a podívat se na nějakou tiskovou konferenci. Co dělá ta mysl, když se cítí být ohrožená? Že vlastně se jí její představy nebo to, co si naplánovala, rozpadá. Co dělá? Jak se zachová? Jsou tři způsoby reakce. Jedna je obrana, druhá je útok, útěk a třetí je zamrznutí. Což je přesně to, co se dneska děje. Velké množství lidí útočí jedni na druhý. No. Někteří mají tendenci se stahovat, prostě do sebe, bránit se. A někteří prostě zamrznou takovým způsobem, že radši nevycházejí z domu. Takže to je naprosto přirozená stresová reakce na jakousi formu ohrožení. Krát potíž je z mého pohledu, že to ohrožení je tak nereálného, vlastně neuchopitelného charakteru, že proto tuhle společnost určitým způsobem devastuje. Na druhou stranu dává šanci k tomu jít za to, a probudit se a nechat to vlastně v sobě zemřít. Jo, že vlastně tyto mechanismy fungují skutečně na těchto základech opuštění toho starého a vyvedení se tady z této stresové fáze, protože ta stresová fáze, pokud trvá dlouhou dobu, tak toho člověka takovým způsobem drtí, až dojde do nějakého bodu zlomu, kdy ten člověk to musí pustit. Přesně. Bylo zajímavé pozorovat, jak jsme na tom s existenčními strachy. Kdo jí má opravdu hodně, tak pro ně to, už to jaro bylo téměř morbidní, protože prostě oni, ta jakoby umělá situace v nich tak vyprovokovala veškeré jejich existenční strachy, že prostě lidi se hroutili, plakali. Já jsem třeba zažila jednu situaci, kdy jeden paneláku byl nemocný, nebo prostě byl to pár, byl nemocný a vedle lidi měli takovou hrůzu z toho, že by to od nich dostali, že nevětrali celý měsíc po tu dobu, co vlastně byli nemocní. Ti sousedé. To je malý příklad. Čili já tam mířím na ty existenční strachy, že možná spousta lidí vůbec netušilo, že mají v sobě něco tak silně zakódovaného, jako je strach o sebe, o život. Jedno, jestli to je reálný nebo ne, ale byla to zajímavá zkouška pro nás, pro všechny, jak jsme na tom. A teď já jsem o tom hodně přemýšlela a já jsem říkala dříve, lidi měli víc důvěry, možná víry v něco vyššího, v nějakou prozřetelnost.
A teď najednou my nemáme. Většina lidí jsou materialisté a vlastně zjistí, že jsou na tom poli sami, bojovném poli. Proto možná rozumíš mi, kam to míří? Jo, ona je to taková zkouška opravdu naší víry, ale teď je otázka v co, protože já nejsem žádným způsobem, jaksi v žádném schématu náboženství. Já beru pouze jakousi duchovní stránku našeho bytí jako nezanedbatelnou a důležitou. A zároveň ty další, jako je fyzická, mentální, emoční a tak dále. A pro mě je to zkouška toho, aby se ukázali, demaskovali, aby se odkryli ty nespracované staré zranění a stará určitá traumata. Můžeme se bavit o tom, jestli jsou rodová, nebo jsou prostě dány něčím, čím si ten člověk prošel v tomto životě. A ukazuje se, že ta cesta může být šancí si je zpracovat. Protože v okamžiku, kdy se ve mně rozjitřují, a to je zase vráceno se k tomu začátku, nenechat se jaksi oklamat povrchem věcí. A to je přesně to, že my tady řešíme koronavirus a strach z něho, ale přitom je to něco, co se děje prostě na pozadí. Protože z čeho my máme mít strach? V okamžiku naše mysl a naše ego nechce zemřít, tak to víme. Jo? To znamená, my sice všichni umřeme a zároveň z toho máme všichni strach. Jo? Jakýsi zajímavý paradox nepřijetí nevyhnutelného. Jo? Takže my z určitého hlediska máme strach umřít a umírat. To je základní existenciální strach. Že? Chceme tady jaksi být jak v uvozovkách do nekonečna. A tyto strachy, které se vlastně v nás aktivují, tak pod nimi jsou právě tady tyhle existenciální strachy, které když si zpracujeme, tak se vlastně posuneme paradoxně na novou úroveň bytí. Bytí, které bude mnohem láskyplnější a mnohem zdravější, protože to, co předtím nebylo vidět a nějak se pouze projevovalo, tak teď se projevilo naplno a vidět to prostě je. Ano, přesně. A teď je to ta hozená rukavice Bohem, jak já říkám, a té své knížce jsem nazval hozenou rukavici Bohem rakovinou, tak dneska to nazývám touto koronavirovou jakousi situací, kdy pokud budu umírat v okamžiku, kdy se dostane mi nějaká vážná nemoc nebo úraz, tak moje mysl bude mít strach a to je na místě. V okamžiku, kdy tady je vlastně jenom uměle udržován strach z něčeho, co vlastně s čím nemám vůbec možnost se třeba přímo setkat. Jo, to znamená, že když budu nemocný, půjde mi o život, strach je na místě. V okamžiku, kdy bude nemocný někdo z mé rodiny, tak jakýsi soucit a důvěra v to, že to zvládne, versus strach, je na místě, se kterým se budu vypořádávat. Ale to, co se děje dnes, je absolutní precedens toho, jak ukázat právě na jedné straně, jak se dá uchopit a manipulovat davem, a na druhou stranu, jak se dá vlastně dostat na povrch pod pokličkou uložené, nespracované svoje vnitřní procesy, traumata, strachy, stín a tak dál, co může pomoci vlastně posunout mě a potažmo tuto společnost na novou úroveň. Přesně tak. My nevíme, co bude. Jo, je tady spousta lidí, kteří se předhání s těmi předpověděmi. Ale je otázka, je to důležitý? No, v okamžiku, kdy jsme naladění na vlnu toho, že je jedno, co bude, protože v okamžiku, kdy něco se bude dít, tak já mám vždycky možnost se rozhodnout, jak k tomu se postavím, jaký postoj k tomu zaujmu. To je svobodná vůle, která nám byla dána. Jestli budu v roli oběti, nebo budu v roli tvůrce, kde tvůrce přebírá zodpovědnost za všechno, co se děje. Přebírá plnou zodpovědnost za to, jestli bude podléhat svým strachům, nebo nebude. Jestli když bude podléhat, tak se zeptá na to, opravdu je to otázkou té situace, co se děje, nebo je něco pod tím, co ještě nemám vyřešeno. Jak bych se na to mohl podívat? A to je něco, co si myslím, že ta současná situace přináší, že dlouhou dobu žili lidé v roli oběti. A
Ta role oběti je determinovaná potom tím, že navzájem se ty oběti vysávají ze své energie. Prostě ta komunikace lidí, když si to jenom poslechnete, posuzování, odsuzování, obviňování, lítost, hodnocení, to všechno je v repertoáru obětí. A v okamžiku, kdy ty oběti mezi sebou se snaží jenom připravit se navzájem o energii, a bohužel často se to děje v rodinných systémech. Já slyším denně x příběhů o tom, jak právě manipulují rodiče svými dětmi, jak děti manipulují rodičemi, partneři se manipulují navzájem. Jenom, aby ta oběť vlastně, jak aby docházelo k nějakému energetické výměně. Jo, aby vlastně ta oběť, která má zrovna míň, tak vysála tu, která má trošku víc, aby se to vyrovnalo. Ale tvůrce takhle nefunguje. Tvůrce neznamená, že nemá soucit, že je něco víc. Tvůrce jenom přebírá tu zodpovědnost a nechce hrát tu hru. Řekne, ano, je tady nějaká situace. Co s tou situací mohu dělat? Co mohu udělat pro svoje zdraví? Co mohu udělat pro své blízké? Ale ne za rámec toho, co oni jsou ochotní udělat, protože tvůrce nemůže donutit oběť, aby se tvůrcem stala. Každý sám se musí stát svým tvůrcem svého života a svých postojů a svých reakcí. A to je přesně tato doba, která k tomuhle vede lidi. A pak je jedno, co bude zítra. Čiže co bude zítra, ať přijde. Ať přijde, já jsem tady, já jsem na to připravený. Jsem na to připravený, jsem dostatečně odolný, mám na to nástroje, abych si s tím poradil. A pak je úplně jedno, co to bude. Jestli to bude nemoc, jestli to bude krach, jestli to bude krize nějaká, jestli to budou nějaká nesmyslná opatření. Je to jedno, protože já jsem na to připravený. K tomu všemu je ale potřeba obrovská porce důvěry a sebedůvěry. Důvěry v život, důvěry v sebe. Jak se k tomu dopracovat, aby člověk byl schopen takhle být usebraný? To nedokáže jen tak každý člověk říct. Jak se dopracovat té důvěře v život a v sebe? A nebo v Boha a v sebe, to je jednak to nazveme. Každý může se stát okamžitě tvůrcem z oběti. Tam je potíž ta, že právě ta fixace na tu minulost, ta fixace ale pění na minulosti, ta fixace na tom, kým jsem, ta fixace na svých starých mechanismech uvažování, myšlení, křivdy, traumatu, ta fixace, která je částečně vědomá, částečně nevědomá, tak způsobuje to, že toho člověka v té roli obětí prostě nechává. Ale v okamžiku, kdy dneska je těch informací tolik, my snad nemáme v sobě bezpodmínečnou lásku, nebo snad nemáme v sobě důvěru. Tohle všechno jsou principy, které jsou tam, jenom prostě se jeví, že k ním nemáme jaksi přístup. Že k tomu musím absolvovat 10 let psychologie, nebo tomu musím absolvovat x nějakých meditačních a jiných zážitků. Prostě jenom v okamžiku, kdy dochází k tomu přelaďování, kdy ta naše mysl je rozvibrovaná na úrovni těch strachů a těch traumat, tak nás nepustí se toho dotknout prostě. Nepustí se nás dotknout toho, že všechno je v pořádku. Čili důvěra není součástí mysli ega? Ne. Důvěra je zatím, kdy v okamžiku, kdy stiší mysl, tak tam není nic jiného než důvěra. Tam není nic jiného než láska, pevnost, kde tam je ten pocit toho fragmentu, toho božství, toho tvůrce. Čili je to součástí toho božského v nás. To součástí, a to jsme my. A vždycky budeme. A záleží, jak ta svobodná vůle se uchopí. Jo? Někteří lidé na sebe berou jakoby tu pozici toho, že tady konají nějaké kroky, které se jeví jako zlem. Ale co je ve skutečnosti zlo? Kdo mi může ve skutečnosti ublížit? Může mi vlastně někdo ve skutečnosti ublížit? Zavře mě do vězení, může mi skutečně ublížit? Může mi skutečně vzít moji svobodu nebo nemůže? Nebo ji jenom můžu odevzdat? Protože neumím ovládat svoji svobodnou vůli a tak ji odevzdám tu svoji svobodu. To znamená, z mého pohledu, my všichni jsme ti tvůrci, kteří o tom neví, že jsou ti tvůrci. A to je ta hra, která se hraje. A ta současná doba na to ukazuje.
máš možnost se rozhodnout, protože to, jestli umřeme nebo neumřeme, o tom není diskuze, umřeme. A jestli umřeme zítra na koronavirus nebo nás zítra přejede auto, to nikdo neví. Tak co chceme kontrolovat? Jaké jistoty chceme? Co chceme? Jak si ten život chceme uspůsobit? Chceme se uvrhnout do konce života a zhnít v karanténě? To je ono? To je to, co chceme, takovýhle život? Tak to jsou přesně ty otázky, které si lidé nepoloží z důvodu toho, že zůstávají na tom povrchu. A čím víc je toho tlaku zvenku, tím víc nás to tlačí dovnitř. Takže já tuhle dobu vítám a říkám, ať je víc opatření, ať je víc omezení. Protože pokud se to jenom přejde v takové nějaké, kdyby to jako tak zmizelo, tak nějaká light verze jenom, tak to neuvidíme. Zase se nepoučíme a přijde něco horšího. Teď nás tak nevyprovokuje, že jo? Přijde SARS-3, SARS-5, teď prostě v historii se na to můžeme podívat, jak decimovali lidskou společnost tyto jakési epidemie. Tohle je absolutní light verze. Taková mírumilovná light verze. Můžou lidé říkat, no, vám se to vykládá, prostě jste zdravý, ale co kdyby to měla vaše babička, vaše matka, která třeba má x nemocí? Ano, ale otázka je, proč tady máme nemocnou společnost? Proč tady nejsou lidé, kteří prostě jsou odolní? A to jsou ty podstatné otázky. A tam je potřeba jít právě hlouběji a do hloubky toho, jak fungujeme na úrovni naší mysli, našeho ega, našeho srdce. A vydolovat to tam, přiznat si to, jak jsme šli cestou prostě k propasti a vůbec jsme si toho nevšimli. A ten koronavirus jenom na té cestě nám takhle podrazil a řekl, hele, jdete k propasti? To chcete? To chcete fakt? To chcete? No tak fajn, běžte dál, klidně, udělejte se tam, zavřete se, opatření, toto, nic nezměňte, nic nemusíte měnit, všechno je v pohodě, super to děláte všechno. Hlavně nám ukáže, hele, ukáž, jak jsi na tom, se svými strachy a ano. Se svými bloky. Jakou bys měl radu, takovou generální radu pro lidi, kteří jsou uvězněni ve svým strachu, ve svých dalších jiných blocích, jak z toho ven? Jak se dostat do té důvěry? Ať se bojí víc. Eckhart Tolle vždycky říkal, jestli se myslíte, že a nedosáhli jste ještě změny, tak ještě nejste na dně. Protože největší změnu přináší totální katarze. Zážitky blízké smrti. Eckhart Tolle, tomu se stalo deprese, absolutně vlastně nedokázal být už sám se sebou. Úžasný mentor, autor, rozhodně všichni znají moc přítomného okamžiku. On se dostal k tomu svému jakémusi osvícení ze dna. To znamená, že my máme tendenci mít strach i z toho strachu právě, že padáme na dno. Padejte prostě co nejvíc na dno, mějte co největší strach. Protože tam je pak šance, že se to ve vás zlomí. A to je ten mechanismus, že dokud se to nestane, tak tomu člověk nevěří, že se to může stát. Ale většina těch lidí, kteří se probudili, tak se to dělo za cenu největší možné katarze, kterou zažili. Největších možného utrpení, největšího možného strachu, blízkosti smrti. Takže ono to opravdu není tak jednoduché, aby se ten člověk jaksi naraz probudil z té své iluze, ve které žije několik desítek let a naraz řekl, tak já se nebudu bát vlastně, ale tak o co jde, jaký koronavirus. Jo, takže to opravdu není tak jednoduché a přitom nám to vlastně pomohlo v tom, že jak jsme fungovali na té střední míře takových těch nepoznaných často strachů a těch našich iluzí a toho fungování, tak nás to dostalo mnohem níž. Níž znamená blíže dnu. A blízkost dna, jak se říká, na dně můžete najít svoje perly. Tak ať se tam lidé potopí, ať se bojí co nejvíc. Ať jsou co nejhorší opatření. Já vím, že to zní jako hrozivě, jo. My ti rozumíme. Jo, protože jeden můj blízký terapeut, vždycky si na to vzpomenu, řekl, že zvýšený tlak zvyšuje vnitřní dynamiku procesu. Jo, prostě jak nás to svírá, tak nás to absolutně prostě nutí úplně to jako nejdříve se toho strašně držet. To je jak když se snažíš něco hrozně udržet, je to strašně těžký to udržet. A je to už tak těžký, že to nejde udržet. A
pak to pustíš prostě a uleví se ti, že jo. Přijdeš o to, protože to pustíš, že jo, tak to někam uletí. A dokonce to i dobrovolně odezdáš, protože už to nevydržíš. Už to nevydržíš. Jo, takže ona to je blbá rada, jo, v vozovkách se jeví, že to je, mějte větší strach, ale ono opravdu v té dnešní době neexistuje univerzální rada pro každého, jak se z toho vymanit, z tohoto sevření té naší iluze, naší mysli. Jak se prokousat znovu k tomu svému srdci, k té své víře, ať je to v cokoliv, v sebe, ve své božství, v nějaké přesahy, v to, aby jsme přestali ničit tuhle planetu. Jo, tak když se podívejte na ty dokumenty Kiss the Ground a další, prostě jak jsme se zbláznili, teď pojďme se jenom na to podívat, ale se soucitem. Se soucitem, že prostě je to nějaká cesta, která k něčemu vede. A že jenom je potřeba a na té cestě si to zvědomovat, uvědomovat a přebírat tu zodpovědnost. To je všechno, převzít tu zodpovědnost. Ano, ničíme tuhle planetu. Jsme vlastně my ten virus, tak trošku. Protože ta nevědomá mysl je ten virus. Ne lidská bytost, která je ve své podstatě úžasná a je kreativní a je prostě dokonalá a dokáže úžasné věci vytvořit směrem k estetice, krásnu i k technologiím. To všechno je úžasný. Ale v okamžiku, kdy tam naši planetu začala ovládat ta nízká mysl, která touží chamtivě pomoci a de facto decimuje to naše bytí na téhle planetě, tak se z nás stal virus. Z nás se stal virus této planety. A jenom přišel jiný, který nám to má ukázat. A jestli se to lidem tohle nelíbí, tak je to zase jenom ten odpor vůči tomu, co je. A odpor vůči tomu, co je, vždycky znamená bránění se změně. Jo, takže pojďme přijmout tu zodpovědnost, pojďme pustit i ten poslední odpor vůči tomu, co jsme tady zatím páchali, protože jsme to páchali v nevědomí, to je v pořádku prostě, to je, když u soudu někoho zprostí, protože byl vyšinutý, nevěděl, co dělal. Tak to je naprostá většina společnosti dnes. Ono v podstatě, to, kam se civilizace dostala, tak je určitý bod zlomu. My jsme teď v takovém bodě zlomu, kdy se probouzíme, kdy nám spousta věcí dochází a kdy právě se máme navrátit k sobě a k důvěře v sebe. A teď je to vlastně, nacházíme se v takovém určitým zvláštním souboji dvou stran, dvou polarit. Jedna je ta polarita, která si přeje změnu, vysvobození se z toho starého prokletí lidstva, což jsou ty viry, dejme tomu, když to jsem tak jednoduše. A ta druhá, která nechce opustit svoje pole působnosti, nechce se vzdát toho, co se tady vybudovala. A já letos vnímám, že je to extrémně jako vyhrocený. Ty dva světy, že se střetávají. Jak to vnímáš ty? Oni se střetávají, ano, jakoby dva tábory. A zároveň zase to mám rád vztahování k sobě. Jo? To znamená, že je to pořád to moje světlo a ten můj stín ve mně. Jistě. Jak venku, tak vevnitř. Tam my máme tendenci často bojovat navenek. Jo? Což je podle mě je to vlastně znovu jenom jakási akcelerace toho unikání z toho skutečného řešení v sobě. Jo? V okamžiku, hele, tak já půjdu tady protestovat, ale se sebou to já nic. Já už to dělám tím, že tady jdu protestovat na náměstí. Ale jak bylo taky krásně v Bibli, jak můžeš ukazovat na třísku v oku svého bratra, když sám máš v oku trám? Jo, prostě spousta těch lidí v obou těch táborech vlastně nechtějí řešit tu podstatu, která je uvnitř jich samotných. Převzít, to je to převzetí té plné zodpovědnosti. To je to, kde já se na tom podílím dnes tím, že nějakou svoji část svého stínu nejsem schopen přijmout, pochopit. A to je to, co všichni mohou udělat hned a dnes, začít přijímat tu svoji zodpovědnost a s tou odvahou se podívat prostě do sebe a na sebe.
Protože potom ty vnější aspekty toho světa jsou jenom projevem tohoto vnitřního. Takže my nepotřebujeme venku dělat revoluce, pokud si ten pořádek uděláme v sobě. Protože to venku, tam není jasné, co by se ten systém měl změnit. Protože my nemáme na to žádný návod. My nevíme, když tady skončí vlády nebo něco podobného, nebo budeme svrhávat nějaký elitáře, nebo já nevím co, korporáty a tak dál, co za to. Protože to nikdo hlavou není schopen říct, co to má být za model fungování. Proto si myslím, že je součástí té hry neřešit to, co to má být venku, ale začít to měnit v sobě. A to jenom úplně tím prostým způsobem zpracování si sám svých nevědomých procesů, svých strachů, svého stínu, svých traumat a prostě a jednoduše je opustit. Což ve výsledku opravdu znamená překlopení se z té role oběti do role tvůrce. To, kdyby se přes noc překlopili lidi z obětí do tvůrců, tak okamžitě najdeme řešení jednoduchá na všechno. Okamžitě prostě, jasně, jsme napojeni na sebe, máme intuici, neplete se nám do toho naše ego, naše traumata, naše mocenské zájmy, tak fajn, tak pojďme se dát dohromady a říct si, co s tím uděláme. Uděláme to. Prostě pojede to jak na běžícím páse. Jenomže v okamžiku, kdy se nám do toho furt plete to naše ego a ty mocenské zájmy, a to i v těch lidech, kteří se jeví, že to myslí dobře, protože já tam vidím vlastně stejné mechanismy na obou stranách. To je ten princip toho boje, kdy vyhrává třetí. A to třetí vlastně znamená to, že se ve výsledku potom možná něco změní, ale bude to ve stejném duchu. Protože z mého pohledu naopak opuštění boje v sobě je to, co nás, kam nás to vede. A to je jemná poloha, o které se velmi složitě vlastně dá hovořit, protože navenek to není něco, že budu opravdu dělat revoluci nebo budu protestativně nenosit roušky nebo budu něco. Prostě to je jemná vnitřní změna svého postoje, která se odehraje tak, že prostě přijmu tu zodpovědnost. Jo? A to je, ono se to špatně dává do slov, ale v okamžiku, kdy lidé pochopí, že 99,9% společnosti je v roli oběti a ať se podívají na to, jak mluví, ať se podívají na to, jak si stěžují, jak obvinují, jak posuzují, tak v tom okamžiku prohlédnou v sobě tu polohu té oběti. A pak budou mít možnost uchopit svoji svobodnou vůli a říct a dost. Prostě já už tady nebudu hrát tuhle hru oběti, ale hlavně sám ze sebou. Se svojí rodinou, protože koho se to nejvíc týká? Našich rodin. Takže kde si já topinkám tuhle roli oběti se svým partnerem, se svojí matkou, se svým otcem, kterým nejsem schopen odpustit, že před 30 lety mi způsobili nějaký trauma, který v nevědomí mi způsobili. Takže v tomto duchu to je to, co se teď má odehrávat hlavně. Aby jsme šli za ten povrch těch věcí. Čiže v okamžiku, kdy skončíme na tom povrchu, tak třetí se bude radovat. Prostě bude se radovat zase to, že vlastně nějací lidé se napakují, nějací lidé odejdou, nějací noví přijdou na jejich pozice a bude to úplně stejný. Nevyužijeme tuto šanci a přijde další lekce. Prostě tady z tohohle hlediska to není žádné jako strašení, protože ty lekce nejsou jenom ve formě, jestli to je SARS 1, 2, 3. Ty lekce jsou každý den v nemocích a utrpení, které se tady dělo dávno předtím, než přišel nějaký koronavirus. Máme tady 1 000 000 diabetiků, máme tady každý den 70 lidí, co zemře na onkologii, máme tady lidi, co umírají na kardiovaskulární onemocnění brzo, máme tady obrovské množství lidí s autoimunitama. To je to, co je výsledkem toho, co se vlastně odehrává ve skutečnosti v nás. A proto je koronavirus dar. Že on jenom přišel a celý to chytil a řekl, tady je to světlo, tady to vzal na to světlo a ukázal na to. To je všechno. Nic víc v tom není. A teď, co se rozehrálo kolem toho, je přesně ta hra, ta maškaráda, která ta naše nižší mysl prostě toho jednoznačně takto je schopna se uchopit. Jo, to je
naprosto logicky. A teď budeme se tady všichni dohadovat, jak to má být nebo nemá být. To nikdo neví, jak to má být. Ale vracíme se k té pružnosti. Jak, jo, v okamžiku, kdy... v čem mi to dneska ovlivňuje život? To, že nemůžu jít pařit na diskotéku. Nebo že chápu, že když děti nejdou do školy, že pro ty rodiče to může být náročné. A já jsem strávil hodiny s Jaroslavem Duškem, který říkal, učte ty děti doma. Nebo je učte v nějakých komunitách. No. Ale ne na nějaký nesmyslný fakta. Ale to, ne co si můžou vygooglovat, ale to, co je má naučit žít smysluplným životem. Životem, který má hodnotu v budování kvalitních vztahů, emoční inteligence. A ne nějakých faktů, který si můžu vygooglovat nebo si vzít kalkulačku na to. Takže to je to, že lidé zase budou trpět tou neschopností přijmout to, co se děje. Takže budou bojovat v odporu s tím, že například dostali možnost být s dětmi doma. A že jim to může přinášet nějaké potíže, jak ekonomické, tak třeba společenské, anebo takové, že prostě s těma dětma nejsou schopni vystát se učit doma. Jo, to já všechno chápu, ale to je ten přerod, který prostě bolí a ta bolest má buď nějaký význam, nebo se jeví, že to má význam jenom v tom, že máme trpět. Což má taky svůj význam. To má v konečném... Protože nás to očišťuje. Očišťuje, pokud se to uchopí a dá se tam ta smyčka k tomu, ta bolest a utrpení má přinést pro mě něco důležitého. A to důležitého třeba je vrátit se do těla. Bolest uvnitřňuje. Ta bolest a utrpení mě má například stáhnout na dno, kde na tom dně pustím nějaký starý struktury, abych mohl znovu jít nahoru, ale úplně v jiném módu. Takže utrpení a bolest je největším duchovním učitelem, akorát, že lidé to nejsou ochotni připustit. A samozřejmě, že se tomu a priori lidé brání utrpení a dělají všechno pro to, aby netrpěli. Ale stejně nakonec to tak skončí. Protože dřív nebo později se objeví nějaká potíž zdravotní například, která zase uvrhne toho člověka do strachu a nějaké formy úzkosti a utrpení a bolesti. A zase bude hledat nějakou jednoduchou cestu, jak to na povrchu vyřešit. Takže si dá jeden prášek, druhý prášek, třetí prášek, aby zase unikl. Jo, my máme furt tendenci jako unikat od toho, místo toho, aby si jako uvědomili tu bolest, to utrpení a přijmuli za to zodpovědnost a řekli si, fajn, promlouvej ke mně, řekni mi, co mi to má prostě tohle říci. Co, kam mě to má navést. A když tohle začneme poslouchat, tak se konečně z toho povrchu těch věcí dostaneme do hloubky a tam objevíme ty perly, tam objevíme to, co všichni chceme. Ten hluboký smysl života, tu hlubokou spokojenost, tu hlubokou víru v sebe, ve všechny ostatní a v cokoliv, co nás přesahuje, to je úplně jedno. A tam je ten klid, tam je to ticho. A na povrchu, ať jsou jakýkoliv bouře, i to je jedno. Prostě to je život. Přišli jsme sem na tuhle zemi, do tohohle těla, aby se tady nějaký bouře děli. Kdyby jsme chtěli být nějací andělé, tak nejsme tady, kteří zažívají jenom nějakou bezpodmínečnou lásku. Že pojďme jenom to prostě v klidu uchopit tu situaci a v sobě ji začít zpracovávat. Jenom to pořád vracet prostě k sobě. Ukazuje to na mou roli oběti. Na čem lpím, co nechci vidět, čeho se nechci pustit, co jsem ještě se nedozvěděl o sobě, co jsem si nezvědomil, kam jsem se neposunul. A tímto způsobem jenom to nechat zase plynout, lidé mají někdy pocit, že musí dělat furt nějakou akci. Hezky o tom mluvil i tady Jirka Ledvinka. Prostě nechat tu akci, ale mluví o tom i Eckhart Tolle, vyvěrat z ticha. Ne z hluku mysli. Ne z ega, viď? Ne z ega. Splašený reakce. Co teď budeme dělat? Ježišmarja, zase další opatření. Páne bože, co to, katastrofa. Z tohohle nemůže vzniknout žádná konstruktivní. A zase nás to uvrhne do toho módu oběti. Vztěkli, co se děje? Co se děje? Co se tady děje? Proč je tady taková hustá atmosféra? Kvůli opatřením, kvůli tomu, že chápu, že mají strach, aby se nepřeplnil zdravotnický systém, ale
čeští lidé a čeští lékaři jsou prostě úžasní, nemocnice, vybavení, všechno. My tady nejsme prostě v Itálii. Máme to, co se tam dělo v Itálii, jak měli přeplněné ty nemocnice v té první jakési vlně na jaře. Já tomu nevěřím, že se to tady stane. Já věřím, že a chápu ty zdravotníky, že jsou unavení, že jsou vyčerpaní, že jsou často nemocní, ale to je ta první linie, to je to, jako když jde voják do války. Jo, prostě to je nějaký výkon jakéhosi poslání nebo povolání. Jo, takže ano, pojďme jim to nějakým způsobem usnadnit a zároveň pojďme kultivovat ten postoj k tomu, který nám má pomoct něčemu sobě si něco zpracovat. A to je to, co si myslím, že je to podstatné, čemu nás to tady vede. A zároveň krásně koresponduje s tím tématem změna léčí, protože než tady byl nějaký koronavirus, tak já jsem tvrdil a psal jsem to i v jednom článku, že lidé jsou schopni zemřít, než aby se změnili. A to jsem psal měsíce a roky před nějakým koronavirem. Ten koronavirus jenom to znovu ukazuje tohle. Takže my vlastně navazujeme jenom na to, o čem se tady bavíme léta. A teď máme možnost velmi intenzivně prostě tyhle svoje staré struktury myšlení a svého ega a lpění na těchto strukturách prostě pustit. Prostě proč já se nemůžu zítra probudit, kým bych chtěl? Proč bych se zítra nemohl probudit jako tvůrce? Co jsou moje sny? Co jsou moje radosti? Co jsou moje vize? Proč bych si je nemohl naplňovat? Proč bych se měl sebe upozaďovat? Proč bych neměl dávat soucit? Proč bych, a teď si tam, ať si tam dá každý, co chce, zítra se do toho může probudit. Čiže kde to je uloženo, prostě, že se zítra musím probudit jako oběť svého života, svého osudu, opatření, koronaviru, strachu, médií. Prostě proč? Protože si to ráno vstanu a vyberu. Vyberu si to, pustím si ty zprávy, podívám se, že je zase 8 000 nakažených, podívám se na další opatření, polituju se, polituju všechny ostatní, najedu na vlnu strachu a na tom dojedu ten den. Pak jdu spát s tím strachem, takže blbě spím, ráno se probudím a jedu znova. A teď je otázka, musí to tak být? A já si myslím, že to tak nemusí být, že já se zítra můžu probudit do jiného světa. To je to, co hovoří kvantová fyzika a všichni tady ti lidé, kteří téma tvůrce versus oběť rozebírají. To je to, co změna léčí. Já můžu zítra se probudit jiným člověkem, než jsem dnes. Můžu. Pokud zapomenu v uvozovkách na ty svoje staré stereotypy, které jsem měl den předtím. Jo, to bych přál, aby se lidem podařilo. Aby se vymanili svoji vlastní vůli z vězení, které připravila jim jejich mysl. Žádný opatření, žádný koronavirus. Naše vlastní mysl si na nás připravila naše vlastní vězení, kde my si neuvědomujeme, že od něho máme klíč, že od něho existují dveře, ze kterého se dá vystoupit. A že vlastně se jakoby nic nestane v tom vnějším prostředí. A přitom se toho stane obrovsky hodně. Pro toho člověka rozhodně. A tohle si přeju s každým klientem, který ke mně přijde, ať byl koronavirus nebo ne. Že on ke mně přišel, protože jel na stereotypech myšlení a životního stylu, který ho v čase sformovali natolik, že mu dali najevo tyto stereotypy ve formě nemocí. A já v okamžiku, kdy ten člověk nebude ochoten to opustit, tak jsem ztracen. Já nemám žádný zázračný lék a žádnou zázračnou vakcínu, která za mě neexistuje a nikdy existovat nebude. Já mám jenom tu možnost mu ukázat, protože jsem tu možnost dostal já jako člověk, tak to ukázat někomu dalšímu, že z toho vězení cesta existuje. A nemusí být tak velmi strnitá? Může být různá. Jo? Ona opravdu je paradox, že dlouhou dobu to vypadá, že je trnitá, těžká a naraz se to změní a je úplně jednoduchá. Jak je to možný? Jo? To nikdo na to není schopen odpovědět. Jo, já věřím tomu, že se všechno děje v pravý čas, v pravou chvíli, že každý dostává ty zkušenosti, který má. Jenom pojďme připustit tu možnost. Jenom připustit tu možnost, že to může být jinak, to je všechno. To je součástí toho změna léčí. Jenom si představte,
Spousta lidí si nedovede představit, že jsou zdraví. Oni za mnou přijdou, že se chtějí zbavit nemoci a říkám, dobře, tak co budete dělat, až budete zdraví? No počkejte, to ne, já nevím. Já se jich zeptám, jak bude vypadat jejich život, ať si to představí, až budou zdraví. No to by se muselo hodně věcí změnit. A říkám, no, to se hodně věcí změní. Jo, to znamená, že z tohohle hlediska opravdu je to pořád o tom samém. Je to pořád o tom samém a koronavirus tomu dal prostě akceleraci, tomuhle procesu. A je to obrovská šance pro spoustu lidí, kteří byli v takové šedé zóně. Ta šedá zóna za mě je, že nejsou ani úplně vědomí tvůrci zdraví, ani nejsou nějak vážně nemocní, ale potácejí se na vlně vyhoření, úzkosti, neuroz, už nějaký tamhle léky proti bolesti, tamhle nějaký prostě antidepresiva, hypnotika a tak dále. Tak tihle lidé v této šedé zóně, kterých je obrovské množství, tak dostali tuhle šanci, protože pro ty je to největší šance, protože ti vážně nemocní, pro ty je to riziko. Ti zdraví, pro ty to není nic novýho. A pro tu šedou zónu, která je obrovská, je to šance, na který směr, do kterého tábora se přidá. Jestli do budoucna by se přidala do tábora těch nemocných obětí, nebo do role zdravých tvůrců. Tak to je to, co si myslím, že se teď děje, že ta šedá zóna má možnost se rozhodnout. Aha, tak buď půjdu tam, nebo tam. Pokud neopustím svoje staré způsoby myšlení a stereotypy, tak velmi pravděpodobně to skončí nemocí. Ale já to můžu změnit, protože teďka se tady toho děje tolik a těch informací odevšud proudí tolik a ta energie je tak hustá a ta nálada je tak hustá, že to právě přináší tu šanci zrychlit tu vnitřní dynamiku k tomu, kam to teda bude. Bude to teda do nemoci, chceš žít nebo chceš zemřít. Protože na jedné straně je láska, život, radost, na druhé je strach, smrt a utrpení. Tak my se můžeme odrazit od té jedné a začít směřovat k té druhé. Nebo zůstat v té jedné a do konce života trpět a být v bolestech a v nemoci. A to se jeví, že do nějaké míry, nikdo neví tu míru, můžeme prostě ovlivnit tou svoji svobodnou vůli. Rozhodně. Když si představím změna léčí, tyhle dvě slova, jak by si popsal to léčení skrze změnu? Všeobecně i konkrétně. Tak my jsme v proudu života. To znamená, že my nemůžeme žít ani sekundu, aniž by se v těle něco nezměnilo. Není to možné. To znamená, že my vlastně vytváříme to, jestli jedeme na vlně tohoto proudu života, tím, že jsme právě schopni přijmout to, co je. A to zároveň neznamená neaktivitu, pasivitu. Jo, je to jenom přijetí, což uvádí ten systém do klidu a přináší nějakou míru reakce, která je adekvátní na tu situaci. A konkrétně je to, že pokud si člověk zreviduje svůj život na úrovni svých stereotypů, to znamená, jakým způsobem, kde má dneska slabá místa, jaký je jeho spánek, jaký jsou jeho stravovací návyky, jaký jsou jeho pitné návyky, jaký jsou jeho pohybové aktivity, jaké jsou jeho stereotypy reakcí ve vztazích, v jakém prostředí se pohybuje, jakcí lidé jsou v tom prostředí. Tak to sformovalo a bylo sformováno na základě jeho vnitřních právě stereotypů. A pokud mu ten život nefunguje tak, že je zdravým tvůrcem, ale je buď v té šedé zóně, kde se necítí dobře nebo už je nemocný, tak ta změna znamená, že nebudu lpět na těchto starých stereotypech, ale ladně. Ladně znamená, že se budu snažit v rámci možností, nebo snažit, že prostě jednoduše budu opouštět tu starou komfortní zónu, protože opuštění komfortní zóny není snadný proces. Jo? Je to prostě v nás zabudováno, že my tu svoji komfortní zónu, kterou máme dlouhou dobu pěkně vypečovanou, to svoje zlaté prase, prostě vykrmený, tak se nám nechce opouštět. Ale čím lépe to jde, z mých zkušeností, čím ladněji ten člověk je schopen přijmout to, že je ta změna nevyhnutelná a je základní esencí života, tak tím se ten člověk úplně nádherně zlepšuje. Opravdu
Často mluvím o roztroušené skleróze. Roztroušená skleróza reprezentuje tvrdý způsob myšlení. To jsou přesně ti lidé, kteří absolutně nemají rádi změnu. A když ten člověk, kterýho jsme teďka nedávno měli klienta, to úplně nádherně uchopil, co může udělat pro sebe z hlediska životního stylu, z hlediska sebeuvědomění, zvědomění si některých svých emočních reakcí, zvědomění si svých nefunkčních vztahů a co by s tím mohl dělat, nějaké procesy pomocí nějakých průvodců, změn stravy a tak dále, tak on byl tak schopen ladně aplikovat ty změny do svého života, mu to dávalo takový smysl, takovou radost, takovou dobrodružnou cestu vlastně, a přitom je to inženýr 50 let, tak můžete ho sem někdy pozvat, to by mohlo být zajímavé, tak on by vám o té cestě mohl povědět. Tak už na tom kontrolním vyšetření má neaktivní ložiska na mozku. Už jich má méně, než jich měl. To znamená, to není žádný ezoblud, prostě, že nějaká změna toto a životní styl a psyche. To má skutečně reálný propis do toho fungování naší fyziologie, naprosto dneska logicky, popsatelně, měřitelně, analyticky. To znamená, to nejsou žádný výmysly ezoterický šarlatánů, za který nás mají. To je prostě jenom to, že ten člověk se naraz dostal z toho strnulého způsobu myšlení a stereotypů v životním stylu do proudu nové existence svého bytí a života. A ten proud, který ještě navíc byl schopen ladně aplikovat na sebe a na svůj život, tak rozvolnil prostě ty zatuhlosti v něm, co reprezentuje často ty ložiska, ty plaky, nebo jak to nazvat, těch tvrdých struktur v tom centrálním nervovém systému. Takže ta změna je opravdu nevyhnutelná. A záleží jenom na míře odporu vůči ní. A ta míra odporu je dána našimi starými strukturami myšlení. Takže z toho vyplývá recept. V okamžiku, kdy chcete lpět na starých strukturách myšlení, není možná ladná změna k tomu, abyste se dostali do proudu života. Není možné opustit roli oběti. Takže to je můj návod k tomu, aby lidé se začali přibližovat té své roli tvůrce, která je tady jejich poslání prostě na tomto světě. My tady nemusíme skončit jako oběti sami své mysli a potom se nechat manipulovat někým dalším. Čili když chceme začít, do té doby jsme byli rigidní, začít s jakoukoliv změnou vždy uvnitř sebe. Uvnitř sebe, vůbec tím připuštěním toho, že jsem v zajetí svých stereotypů. Že jsem v zajetí v svém způsobu zatuhlého myšlení nebo přístupu k životu. A jak já hovořím i často o tom principu serendipity. Serendipity, s tím mě seznámil Radvan Babu, je to sociolog, kde vy vědomě vystupujete ze zaběhlých kolejí. Jdu ráno na tramvaj a řeknu si, tyjo, proč bych nejel vlakem? Mě tam stojí prostě vlak, jo, na nádraží Modřany. Tak já si řeknu, aha, co kdyby jel dneska vlakem? Jo, taková blbost. A ona opravdu narušuje tu rigiditu mých stereotypů, do kterých jsem se uvrhl, že každý den ráno vstanu ve stejnou dobu, jdu na tu tramvaj a tam prostě jedu. Je to zase řád versus chaos. Já, když jsem byl v přílišném řádu, bych byl každý den prostě dělat to samé, což třeba některé ty východní směry také doporučují ke zvládnutí mysli, jako v ašrámech program, každý den to samý, aby ta mysl nemusela nad tím uvažovat. Ale přílišný řád versus zase přílišný chaos je zase přesně ta nerovnová. A to serendipity, dělání věcí jinak, je přesně to, co to vlastně narušuje a tu pružnost zvyšuje. Takže malinkýma věcma ve svých stereotypech mohou lidi je vědomě začít narušovat. To může být cokoliv. A co v momentě, kdy se ozve mysl nebo ego, to je jedno, kdo se ozve a řekne, no ale to nemusí dopadnout dobře, co když bude mít vlak zpoždění, anebo já přesně vlastně nevím, kam dojedu a jak se tam budu dál jako přemysťovat, ztratím tím hodně času, přijdu do práce pozdě. Co v tom momentu, kdy teda my se rozhodneme, ano, ta změna mi prospěje, teď myslím jako vnitřní změna, nebo ty se udělá taková malá, mější změna,
pomoct tomu, pomoct té změně, dostat se na tu vlnu změn, co potom v ten moment, když něco v nás protestuje, stávkuje a řekne, já se ale vlastně bojím, a jakože to přinese složitosti, přinese to těžkosti. A tak jenom je dobré to rozpoznat, tenhle pocit. Ano, dobře, moje staré struktury se brání změnám. Fajn, to znamená, takový jsem, budu s tím mít určitou možná potíž. A v okamžiku, kdy to člověk nepřekoná, tak ať si dá, vždycky, když chci přeskočit nějakou laťku, tak musím mít adekvátní energii a síly na to, abych ji přeskočil. Jo? Ať si dá jakkoliv velkou, na co se cítí. Nemusí hned opustit práci, jo? Když tam nejsou spokojeni. To je nesmírně důležitý moment. Dobře, že jsi to řekl, protože já znám lidi, kteří chtěli vystoupit ze svých strachů a ze svého ega, ale dali si tak vysokou laťku, že to buď nezvládli, nebo se zhroutili, a nebo si pak vyčítali, že to nedokázali. Ano. To je ten trik. Ano. To znamená, když si dáte malou laťku a přeskočíte ji a zjistíte, že se nic nestalo a že se cítíte skvěle. Ano. No pořád tak. Ještě relativně komfortně. Ty jo, to je dobrý. Nic se nestalo. Zase, jo? A je to takový motivující, viď? Je to, no. Je to krok po kroku, step by step? Úplně to může být cokoliv. To je vlastně jenom o tom principu. To není o tom, že musím zachránit svět nebo se ze mě stát prostě nějaký osvícený guru přes noc, který nikdy nebude mít žádný strach. Nebo opustit práci a stěhovat se hned z bytu, že? Nebo opustit práci, nebo partnera, se kterým mi to nevyhovuje, nebo já nevím, co jiného. Což ukáže až čas, až budu plně kompetentní za svoje rozhodnutí. Plně kompetentní znamená, že mám zpracované ty svoje mechanismy, které už je mám prohlédnuté, ne že uteču z té práce a najdu si stejnou, nebo opustím partnera a najdu si stejný vzorec, který jsem si našel předtím a nevyhovoval mi. Když budu plně kompetentní, tak nejprve pochopím sám sebe, spružňuju svůj způsob fungování tím, že přeskakuju malé laťky, tím trénuju to, že prostě ta dynamika toho proudu života je mi bližší a bližší, což ten člověk, já garantuju lidem, že až zažijí ty postupné serendipity, co se jim může dít, že naraz jedete vlakem, uslyšíte nějaký rozhovor, který byste neslyšel, který vám odpoví na vaše otázky, dojedete někam, potkáte se se známým, ten vám zase řekne něco důležitého. Prostě to je fascinující, ty jsi mluvila o synchronicitách, které se absolutně aktivují při tomto způsobu fungování. Jo? A zase nemusí to být chaotické od rána až do večera. Jo? Stejně dojedu do té práce. Ne, že si řeknu, prostě teď pojedu vlakem do Pardubic a do práce vůbec nedojedu. To bys přes Pardubice do práce. To o tom vůbec není. Jo? Aby si to lidé zase neuchopili tímto způsobem. To jsou prostě jenom niance často, který to spružňují ten systém a vyrovnávají tu balanci řádu versus chaosu, protože my potřebujeme obě tyto kvality. Potřebujeme obě tyto kvality. A lidé se bojí chaosu, mimo jiné to je ženská energie, a upínají se příliš na řád často. Mužská energie. Mužská energie. Řád, výkon, výsledky, jo, a struktura. A my potřebujeme oboje. My nutně potřebujeme oboje. Jak v sobě, tak v partnerství. Jo, a to je dneska často vidět, jak se ty role vyměňují, ženy jsou často velmi strukturované, muži jsou takový naopak často rozevlátí, unikající a tak dále. To znamená, že my bychom v sobě jako muži měli mít přece jenom víc té struktury a méně toho chaosu, ale měl by tam být. To je taková ta, můžeme říct, lehkost, hravost, pružnost, flexibilita, přizpůsobování se, adaptace. A ženy, ty naopak by měly být více těmi vlajícími, který mají taky v sobě nějakou strukturu a zároveň jim tu strukturu ještě přináší ten partner. Jo, aby neodvláli se úplně někam zase neuchopitelně. Jo, tak to je jakýsi z mého pohledu ideál, ke kterému může každý směřovat za sebe, kde si já jako muž můžu říct, dobře, jak moc jsem strukturovaný, jak moc žiju pružně. Jo, a žena to samé. A jak nám to jde v partnerství, jak moc je naše partnerství strukturované a kde je tam ještě jakýsi prostor pro radost, pro uvolněnost, pro svobodu, pro bláznivé kroky, pro bláznivé výlety, pro jo, takový ten, můžeme říct, dětský režim trošku. Tak to může každý si jaksi
na sobě ověřit a podívat se na to, jak to má on. A tím způsobem si může přiznat, jak to má. To je základ k tomu, aby se něco mohlo změnit. My jsme se dotkli jednoho nesmírně důležitého aspektu, když člověk zjistí, že teda má s tím či oným problémy a že by z těch problémů chtěl vystoupit, z těch strachů a tak dále, z těch svých struktur, tak je tady jeden nesmírně důležitý aspekt, a sice, že to, aby se úplně vyléčil, uzdravil, čili opustil svoji minulost, své podvědomí, že to chce obrovskou trpělivost. Jak jsi říkal, krůček po krůčku. Že jakmile začneme na sebe tlačit, anebo mít velké očekávání, anebo obrovské představy, jak bychom si přáli, aby to bylo, tak nějakým způsobem se nám může stát, že nás to vždycky vrátí nazpátek, protože to očekávání, ty představy se nám nemusí okamžitě naplnit. Spíše se nenaplní, protože to, co trvalo dlouho a je někde nějakým způsobem v silných strukturách, funkční, a to, než to opustíme, že to je prostě proces. Je to proces a chce to obrovskou trpělivost. Rozumíš mi? Ano, ať si lidé představí, že v mnoha aspektech svého života a bytí a zdraví mají vyjetou šestiproudou dálnici. A teďka ta dálnice se ukazuje, že na konci té dálnice je nějaká propast, do které ty auta prostě padají. Už to není funkční prostě model. A já si teďka začínám vyšlapávat cestičku jinam, než vede ta dálnice. Jo, to znamená, pořád mě to tam vtahuje. Jo? Ta dálnice, to je něco, co znám, tam můžu jet 160, 130, prostě. Jo, tam to je ono. Ale přece jenom ono to možná ono není. Tak co kdybych si vyšlapával cestičku vedle té dálnice a z té cestičky potom udělal cestu a pak nějakou menší silnici a pak možná se s ním stane postupem času dálnice a pak se může stát, že i tahle dálnice se v čase ukáže, že není ona. Ale já už vím, že existuje mechanismus, kdy když zjistím, že tahle dálnice už taky není ona, tak můžu zase začít vyšlapávat cestičku nějakou jinou a někam jinam. Jo, to je, lidé, ty jsi říkala, představy jsou dobré, protože člověk, když si představí, jak je tím tvůrcem a jak by žil, když by byl zdrav, když by byl tím tvůrcem, když by nebyl tou obětí, jak by žil, když to je v pořádku. Ale pak se tam do toho zapojí ego a naše mysl a vytvoří nároky a očekávání, ano. Že to musí být zítra nebo za týden. No nejlépe hned, to uvěluje ego. Jo, to znamená, že ty nároky a to očekávání zase způsobí lpění na té představě a jsme zpátky v tom starém mechanismu. Proto ty principy kvantového léčení a takových dalších kvantových mechanismů říkají, třeba když člověk chce někam zaparkovat a aby tam bylo místo. Představte si to místo a opusťte tuto myšlenku. Nelpěte na ní. Přesně, to je ono. Jo, a to je to, co já často vidím v ordinaci, že lidé strašně chtějí. Strašně chtějí. Pane doktore, já se tak snažím. Fakt jsem se tak v té stravě snažila. A já tu jógu prostě se tak snažím. A já medituju. Fakt se snažím. A to je do nějaké fáze, je to pořád ještě snažení se z pozice právě ještě toho mechanismu, toho starého stereotypu, kdy vlastně ten starý mechanismus toho vnitřního přesvědčení, kterým se dá nazvat sabotér, kdy my máme v sobě takové vnitřní přesvědčení, které sabotují náš život. Ten sabotér může být třeba nejsem dost dobrý. Ten sabotér může být nejsem dost chytrý. Ten sabotér může být lidé jsou sobečtí, lidé jsou krutí. Ten sabotér může být život je těžký, život je boj. To jsou přesvědčení, které jsou hluboce uloženy v tom našem nevědomí, v důsledku nějakých zážitků, buď z tohoto života, nebo z rodu a tak dál, zděděná traumata. A na základě tady těchto sabotérů my vlastně se uvrháme neustále do toho snažení se. Jo, prostě pan doktor Vojáček ti řekl, že si máš takhle upravit tu stravu, tak já, když to se budu hodně snažit, tak se určitě uzdravím. Určitě se uzdravím. Nebo když budu hodně meditovat, protože teďka se mluví o tom, jak je meditace skvělá, tak já, když se budu hodně snažit meditovat, tak já určitě se uzdravím, určitě se to všechno napraví. Jo, tak tady není to jednoduchý koncept k uvědomění si, že je to pořád ještě ten starý vlastně mechanismus toho sabotéra, který říká,
Když nezměníš tady tu stravu a nepůjde ti to, a navíc nebudeš mít výsledky, no tak nejsi dost dobrý. A přitom my potřebujeme pochopit a nedávat sílu těmto sabotérům. Jo? My potřebujeme vlastně je jenom využít k tomu, abychom si je zvědomili, že je tam máme. To znamená, třeba nejsem dost dobrý, to znamená, budu všechno konat proto, abych se zavděčil druhým. Jo? Abych si získal lásku a ocenění. Tak v okamžiku, kdy budu konat tyto kroky a budu takto to konat nevědomě, třeba půjdu do ordinace lékaře celostní medicíny s tímto mechanismem, tak všechno to, co on mi poradí, tak já se budu tak hrozně snažit. Ale přitom je to furt ten destruktivní mechanismus, který mu vlastně způsobuje tu nemoc. Takže tam jde o to, že my vlastně v průběhu toho procesu hledáme ty postupné malé krůčky, které se snažíme ladně co nejvíce aplikovat do toho nového způsobu bytí, žití, aby v konečném efektu ten člověk to prohlídl sám. Aby prohlídl, tyhle, já jsem se tady celou dobu snažil a vlastně ta snaha byla tou brzdou toho celého. Protože ta snaha byla brzdou proto, protože vycházela z těch mých hlubokých přesvědčení, že nejsem dost dobrý. A já jsem si to uvědomil a já jsem se na to vykašlal. Já jsem to tam uviděl a řekl jsem si, to není pravda. To není pravda prostě, že nejsem dost dobrý. A naraz se ten člověk přesměruje, to tam furt má třeba jako maják. Hele, máš to tam zakódovaný, naprogramovaný, nejseš dost dobrý. Ale tím směrem nemusíš žít za tím majákem. Ty můžeš žít tamhle a dělat přesně to, co chceš. Plnit si svoje radosti, ano. Plnit si svoje sny, být tvůrcem, měnit svoje postoje, vypořádávat se svými strachy. To můžeš. A to vůbec není o žádné snaze. Ano, přesně tak. No, Honzo, měl by si na závěr pro diváky nějaké doporučení, nebo co bys jim tak chtěl popřát v té době, náročné době? Já bych si přál, abychom právě byli co nejvíce pružnými v této době, abychom co nejvíce toho využili k tomu nechat prasknout ty staré struktury v sobě a aby jsme byli natolik odvážní a natolik právě budovali tu svoji zodpovědnost za to, že prostě a jednoduše jsme si nebyli vědomi těchto starých tvrdlých struktur myšlení a že jsme se nechali svést tou dominancí ega, že jsme se nechali svést na cestí tou svojí myslí, která nás nevědomě ovládala, abychom nechali toto prasknout, abychom to přijali v celé téhle své kráse, že to k tomu našemu lidství prostě patří. Že to není o tom zase si říct, že díky tomu jsme nebyli dost dobří, my jsme byli dobří vždycky. Že jenom teď můžeme převzít tu zodpovědnost a začít konat jinak. A to jinak nemusí být revoluce. To jinak může být to, že koupím kytku svojí ženě. To jinak může být to, že ta žena, která se chronicky například zlobí nebo nemá v úctě svého muže, tak mu s láskou uvaří. Nebo to, že se neustále rozčujeme na to, jací jsou druzí lidé nebo lidé, malí děti, takže to s láskou zase přijmeme, že prostě jsou jiní, že budeme respektovat a s úctou budeme přistupovat k sobě a budeme s úctou a respektem přistupovat k druhým lidem, že to mají jinak. Nebudeme je do ničeho tlačit a my v sobě budeme kultivovat postoj tvůrce, který plně přebírá zodpovědnost za to, co se v jeho životě děje na úrovni jeho postojů, jeho přesvědčení, jeho víry a že to může pomoci nejenom tomu člověku, ale v konečném důsledku celé té společnosti, když se to začne šířit. Tak to bych si moc přál a ono to vlastně se děje. Takže já jsem úplně vlastně klidný, já jsem jenom chtěl to takhle zvýraznit, protože cítím, že se to děje. Ano. A proto jsem úplně klidný, proto tahle doba je pro mě fascinující, že jsem se něčeho takového dožil po 15 letech, kdy se zabývám principy zdraví, principy seberozvoje, sebepoznání. Takže jsem se vlastně dožil takovéto fenomenální doby, kdy se totálně mění zaběhlé pořádky, praskají jakési staré struktury, bolí to, způsobuje to utrpení, ale to utrpení tady bylo dávno předtím, než toto začalo praskat.
A já jsem za to ohromně vděčný a nechci, aby to vyznělo tak, že nedávám soucit všem trpícím bytostem nebo lidem, kteří, nebo zdravotníkům, nebo lidem, kteří třeba přišli o své blízké, nebo těm, kteří umřeli za této situace. Smrt patří k životu. A to, co je nejpodstatnější za mě, je, jak ten život strávíme. Jak ten život strávíme. A to je to, kde ho můžeme strávit v roli oběti a utrpení po příliš velmi dlouhou dobu, anebo můžeme najít mechanismy v sobě, jak uchopit svobodnou vůli a z role oběti se stát tvůrcem. A tvůrce taky může trpět, ale má to úplně jinou kvalitu. On trpí s tím, že prostě přijímá tu zodpovědnost a že dává soucit sobě a všem ostatním a ví, že trpí proto, aby se právě mohlo něco změnit. A to je to, co si myslím, že právě nás může uzdravit. To je takové konstruktivní utrpení. Přesně tak. Dobře, a já ti moc děkuju. A chtěla bych pro diváky podotknout, že jsou lidé jako ty, kteří mají své centrum a nabízí mnoho způsobů léčení. A ideálně, když je to celistvé nebo celostní léčení. Takže jestli můžu diváky, kdo má zájem pozvat i k vám do My centra? My jsme trošku přeplněni, takže já bych chtěl právě říci, že to není o vojáčkovi ani o naší klinice, že to, co často říkám dnes je, že stačí jenom přesměrovat tu pozornost, stačí měnit ty své postoje a nechat jenom otevřené to pole působnosti pro to, co přichází k tomu člověku, aby mu pomohlo s tou změnou. Takže to vůbec není opravdu o nás, ani o mně, je to jenom o otevření se té změně. O nic jiném. O nic jiném. A jenom ať lidé si počkají na to, co se bude dít. Prostě jenom ať přijímají to, co vlastně ten vesmír, ty synchronicity v rámci i té trénování, té pružnosti, serendipity, co jim ten život bude do toho jejich vlastně pole přihrávat. Každému přihrává 24 hodin denně. Přesně to, co potřebuje. Každému. Neexistuje varianta, aby to bylo jinak. To je jeden základní princip, který takhle funguje neustále. Tak proč by to mělo být v úterý jinak? Proč by to dneska mělo být jinak? Proč by to zítra mělo být jinak? Je to pokaždé dáno tímto způsobem. My to jenom nevidíme. A proto hledáme a vymýšlíme řešení. Musím za vojáčkem, musím tamhle, musím za nějakým nejlepším terapeutem, musím tamhle to. Vůbec to o tom není. Stačí být jenom otevřen tomu procesu. Je to takový ideální stav, ale někdy ty lidé potřebují opravdu, já myslím, že už dnešní rozhovor je dost otevře a nastartuje, viď? Já tomu věřím. Je to můj záměr, aby vlastně ta energie, kterou bych rád šířil, aby byla k někomu ku prospěchu. A opravdu to nemusí být složité procesy často, které musí nastat, aby ty staré struktury popraskaly. Protože v okamžiku, kdy to jde v řádech setin sekundy, když třeba někdo se setká se smrtí a nezemře, tak jak je možné, že to jde někdy v řádech setin sekundy a někdy nepomůže 30 let? To znamená, že zatím jsou nějaké mechanismy, kde já 100% věřím tomu, že těch cest je velké množství a že opravdu nemusí se každému to podařit hned. Ale ta možnost tady existuje. Že prostě a jednoduše ten člověk si něco uvědomí, bude mít nějaký aha moment, což je většinou nějaký kvantový skok. Ty aha momenty jsou prostě z kvantový skoky na spirále. A tím se rozrušují ty staré věci. A když se jich rozruší dostatečné množství, tak se jim otevře právě ta nová cesta a když na tu cestu nastoupí, tak pak už se jenom nestačí divit, jak jim ten vesmír to prostě přihrává v novým módu. Čili stačí jeden spouštěcí moment a pak už to svým způsobem, jako to, ten dominový efekt padá samo. Může být, ale možností je spousta. Ano. A každý z diváků má připravenou nějakou svoji variantu, určitě. Ano. Tak já jenom jsem rád toho součástí, protože vidím, že se ten dominový efekt vlastně děje i skrze mě. Já jsem vlastně jenom nějaký prostředník,
který dostal tu možnost si přičichnout k té roli toho tvůrce s pokorou. To vůbec neznamená, že si myslím, že jsem schopen činit nějaké jakési zázraky nebo něco podobného. Je to prostě jenom čistá pokora toho pozorovatele, který začíná vnímat ty principy, začne chápat ty zákonitosti, nikdy nebude mít celý obraz. To by bylo asi příliš jednoduché. Nebo možná příliš troufalé, nevím, jestli někdo viděl ten celý obraz z těch proroků, to nevím. Ale já si mám možnost za ty léta prohlédnout dostatečné množství těch jednotlivých puclíků na to, si myslím, aby toho lidé využili k tomu, aby se jim žilo lépe, aby kvalitu svého života a svého zdraví si vylepšili. Protože to mám možnost pozorovat, co se s těmi lidmi právě v ordinaci děje, když ty některé kroky do toho svého života zařadí, dají se na tu vlnu toho vývoje a já mám možnost to na té jejich cestě sledovat. A to je prostě pro mě největší potvrzení toho, že to jde, že to není žádný ideál, který ho by nebyl schopen každý. Jenom ty cesty k tomu jsou různé. Ať si každý najde tu svou. Cestu k sobě. Přesně tak. Moc děkujeme. Já děkuji za pozvání. Děkuji.